nového videa. Dneska jsem tady s Ajšou. Čusky lidičky. A jdem na to. Tak, nejprve natěžím nějaké dřevo, jo? Dobře. Uděláme si aj dneska zahrádku, myslíš? Možná jo. Já bych udělal barák. No, to hlavně. Barák bych udělal venku, věci a... Tak já natěžím nějaké to dřevo a ty udělej nějaké ty věci, jo? Jasně, ale pak mi hodně nějaké dřevo, jasně. Jasně. Ty běž natěžit nějaké kamení. Aha, ty potřebuješ nejprve krumpat, že? Mhm. Tak. To mi bude prozatím asi stačit. Tak. Jsi něco natěžil? Jo. Tak něco vykrafti. A já jdu najít nějaké vhodné místo na dům. Já nevím, tak třeba tady. Bude nám stačit malý, že? No, prozatím malej. No, já natěším ještě nějaké dřevo radši. Že Ašo? Radši více. Tak. Jdem na to. Jo, a Hodím sekírku, jasně. lidi, omlouvám se, ale 14. července asi nebude moc vycházet díly, protože jakože jedu na dovolenou, že? Jasně. A Hej, pojď sem. počkej, kde jsi? No, kde jsi ty? Já jsem tady. Jo, vidím tě. Kraftici bedna. Já ti něco hodím, jo? Pojď Jo. sem. Já mám jedno dřev. Tam. Přede mnou máš ty věci. Mám. Máš tam to, tak a já jdu. Krumpač a sekeru. A já ti dám nějaké svoje dřevo, jo? Jo. Pojď. Tak. Díky. Kolik to je? Promiň. Ty hajzle. 11, díky. Kolik ti to ubralo? No, Moc ne, že? 2. 2? To je jakože dřevěný krumpač. Jako budeme asi dělat z kamene ten. Udělej hlavně meč. Já vytěžím nějaké kamení, jo? Dobře. Máš nějaké kamení? A já jdu postavit barák, jo? Jo. Ne, nemám ještě. Sakra. A tomu ty kraftici, bedně, jak ty tomu říkají crafting table, jo? Jo, ať si lidi, on moc nezná Minecraft, takže Jako, pokud jste viděli moje minulé díly, tak je to fakt popada. on si potřeboval mě tady vzít, protože on to fakt neumí s tím Minecraftem. Co potřeboval mě, se zeptal ve škole a říkal, nemůžu jít s teb, nechtěl by si se mnou natáčet video a já. No tak dobře. Ale pak viděl moje video a řekl, ježišmarja, co to je, ty mě fakt nouzově potřebuješ, že? Tak to vidím. Jestli budou lajky, tak... Tak vám povíme více. Potřebujeme, když budou lajky, Tak tak vám povíme více. budu pokračovat. Ale jestli nebudou lajky, tak skončím a nebudu vůbec natáčet. Takže si dám, prosím tě, mám masa dost pro začátek. Kolik budeš chtít těch kamení asi? Tak asi 1 stack. Proč tolik? Proč zrovna 64 kusů? Abych postavil barák. Ale já Já z chci, kamení postavím. já chci, ať mi vyrobíš meč. Tak mi hoď to, co máš. Tak jo, počkej. Bude stačit 18 kusů? Jo, hoď mi to, pojď sem. Pojď. Počkej. Moment. Krci. Tak, tam to máš. Za sebou. Díky. Já ti jdu postavit kamenný meč a kamenný krumpač. Jasně. Krumpač ani moc není zatím třeba. Tak. Takže já jdu dál těžit nějaké to kamení, jo? Tak. Tady bychom mohli celkově furt těžit, že? Tak. Jo, mimochodem, díly by mohly vycházet co pondělí, že? Ano, jak jsme se dohodli. Je to pondělí, ale potřebujeme ty lajky, že? Jo. Aby se nám dařilo. Takže pojď sem. Mám pro tebe překvapení. Jaké? Já rád překvapení. Takže čekej. Pozor, letojí. Letojí. Ten
krumpáč. Líbí se ti? Líbí se ti? Ten je nádherný. Počkej, kde mám ten krumpáč? Vzal jsem ho? Ty jsi ho vzal, ne? Mám ho já. Počkej, vyhazuju. Tak. Kde? Mám ho znovu. Už ho musíš mít ty. Zase jsi ho vzal. Ty hajzle. Už to tady naposledy. Ty jsi mi ho zase čorl. Dal mi ten krumpáč. Tady je přede mnou do prčic. Krucinala, já jsem spadl. Pojď sem. Pojď za mnou. Nehybej se. Ano. A dám vám ti to tady. Tak jde. Tam za tebou. Máš ho. Mám ho. No, tak jdeme těžit. Jak se tady postavil, jak to může žít? Nevím. Ukáž, a co jde? Já chodím tudy. Tak. Budu prozatím těžit tím dřevěným. Jo, podělej. Tak mi hoď. Jen. Tak. A kolik by tohle video tak mohlo mít? 10 minut? Tak. Když je to první díl, tak bych tomu dal 15. Tak ok. Nebo 10. Já bych dal spíš těch 10. Protože jakože... Já víš, kam bych udělal náš barák? No, Já bych ho udělal nad vodou. to není špatný nápad. Matěj, tak jak... teda Ajšo. Ajšo, takže... já bych řekl, že bychom mohli udělat pokračování. Tak já jdu těžit dál. No jasně, potom někdy můžeme udělat pokračování. Ale to budou díly, vole, to bude po dílech. No. To uděláme po dílech. To bude lepší, vole, já teď spadnu do vody. Já teď spadnu do vody. Kolik budeš chtít těch kusů kamení? Tak. Kolik máš? 30. No, pokračuj. Já potřebuju tak. Tak. Nejméně tak. Proč nejmíň? Protože aby to byl hezký barak. Tak. Ještě necháme trošku do steku. Tak. Aha. Já jsem si říkal, co to bylo za zvuk. Mně došel mně se zničil krumpáč. Ten dřevěnej? No štěstí, abych ti nestavil už další. Tak. 40. Máš nějaké maso? Ne. Já tady těžím, jakože jak mám sehnat nějaké maso. A máš nějaké dřevo? No, i ne. Ale mám kamení. To budu taky potřebovat. Tak. 8, 49. Ještě mi chybí trošku do steku jednoho. Tak. Se blížím k tomu jednomu steku. 55, jestli máš. Kolik máš? 55? 57. Tak to udělej rovnou 2 staky. Proč 2? Potřebuju víc? Potřebuju hodně. Tak. Už budu mít 1 stek. Tak. A mám 1 stek. Tak pokračuj ještě dál. Tak. Už by to chtělo nějaké postele. Co? Na noc. Počkej, teď se vypneme. Jak jako Mi se vypneme? to láglo. Počkej. Ne. No, počkáme, zabední to. Jak bych ti to řekl? Zákry jeskyni? Ne, počkej. Jak se to říká? Zavři? Chvíli počkej, se musím odpojit. Aha, takže problém. Malý problém. Takže omlouváme se za to, že
Aisha se odpojila. Ale to nevadí. Ty si za chvíli taky odpojíš, jo? Ne, neodpojím. Proč bych se odpojoval? Vlastně to je tvůj? No, to je můj svět. Ježišmarja. No. Ti nedošlo? Co to tady stavíš? Jo, to stavíš cestu k tomu, je? Ne, tam se postaví ten barák. Ale co jakože... Jako teď se musím něco provést, počkejte. Ten Joker to provede. Já to provedu hnedka, já to střihnu, jo? Já to střihnu. Takže jsem zpátky. Museli jsme to na hráč- chvíli stopnout, aby... Museli jsme to na chvilku střihnout. Hráč Aisha je zpátky. Ahoj, mě se to láglo. Ne. Jo, jsi tady. Tak. Ještě chvilinku budeme natáčet, co? Tak asi 5 minutek Tak ještě. 5 minutek. Tomu přidáme. A pak Tak máš to, hoď mi to, hoď mi, jo, počkej. ty, ať to už bude- na té zombíku neser. Tak, tady Nebo na máš. tebe vytáhnu můj meč. Tady to máš? Máš to před sebou? Jo, díky. A můžeš dále pokračovat. Ty jo, to je pozitivní. Já jsem, No to je velice pozitivní. jak vždy. Řekneš mi a pokračuj dále, vezmeš si věc, co tady jakože celou dobu na ní držu a řekneš pokračuj dále a vezmeš si je. To se vážně úplně normální, že? Já jsem vždy normálně. Jestli se ti to nelíbí, tak odejdu a... Zůstaň tu, já potřebuji tvoji pomoc do natáčení. Tak. Když tak jakože, no, to není třeba vidět. Co se chtěl říct? Ale že by se mnou možná někdy mohl natáčet Edík.cz. Jaký dík CZ, prosím tě? Ale já ti to řeknu pak, kdo to je. Nějaký ne. kámoš? No je. A někdy si i pozveme ten, kdo nám napíše do komentářů. Koho chceme? Někoho si pozveme. Takže kdo bude psat do komentářů, tak někdy ho pozveme a bude s ním, může nám tady pomoct. Může nám tady pomoct. Víš, jak napíšou do komentářů, pozvěte se gamera. To by bylo. Ne, Co? no, ale jako klidně se k nám může potom někdy i připojit nějaký divák, který se na nás dívá, jo. Jako klidně, jakože později, zatím ještě ne, ale potom můžeme klidně dávat odkaz, že? Jasně. Ale to později. Ale to až později. Tak, jsem tu udělal takové schody. Tak, za chvilku budu mít další stack. Kolik máš? Mám 39. To už mám jenom 53. Tak, jako, vidíte to? Já se tady s ním držu a on to prostě jakože, on se na to vykašle. Já pracuji, prosím Ty tě. pracuješ, no? Stavíš tam barák z materiálu, který já tady jakože docela dlouho schaním. To by se to nelíbí? No líbí, ale jakože, že ty to tak rychle vyplitváš. Tak prosím tě, jestli to chceš mít hezka, tak už mlč. No tak jo. Tak. Tak, natěžíme ještě něco. Můžeš Tak. pak skočit i pro dřevo? Jo, skočím Pár pro dřeva. dřevo. Ale už mi dochází jakože krumpač. Že už mám jen trošku. Já ti hodím svoje. Stejně ho nepoužíváš? Ne, mám 2 dokonce. Tak já až vypotřebuji ten svůj. Já ti řeknu. Sekírku ještě pořád mám. Takže téměř bez problému. Tak. Já mám další ten stack. Už mám jenom 9, jo? Co? Už mám jenom 9. Jo. A já ti dám hned tady těch 54 kousků. Tak pojď, házej. Počkej. Jo. Už jdu. No to. Tak máš dalších 60? 4 dokonce. 64. Tak, já ti házím taky. No hodně. Dokonce 2.
I ty. Jsou tvoje. Tak. A teď můžeš jít i natěžit ještě to dřevo. Já ho strašně moc potřebuju. Dobře, jdu natěžit dřevo. Tak. A jako já natěžím nějaké to dřevo a mohli bychom to ukončit. Bohužel to jakože 15 minut. Jo, příště bude i nějaké to pokračování. No. Takže pro dnešek se asi ukončíme. Co? Tak pojď to ukončit, pojď za mnou. A ukončíme to. Takže pojď. Show u našeho nového baraku. Tak. Dneska ukončíme. Dneska ukončujeme video a Naschledanou.